Ty? No. Co to je? Je tam, člověče. Jo, je tam, no. Je tam, výborně, no. Je tam pes. Ničeho ani viděl, ale jí pozvádí. No jo. Hodný, no, hodný. Si sundá z košík, ty pacholku, hele. To je zaž grindu, Perry. No. Je to náš košíček, no? Ty jste ukousal, už to vidím. Ne! Pero, hergot, už to můžu měnit. No. Bylo staré, viď? Ne, Perry.